Takže to nechce někdo hrát, ale proto to zapnem, dobře. Fuck my logic. Ne, tady ta je fakt dobrá, jenom je těžká. Dobře, no tak GG. ona se s tebou totiž snaží, jako ona se tě snaží ošulit strašně. Jako vyjebat, jo, se mnou, řekne mi lidově. No, jako ošulit, no. Takže vyjebat, dobře, no. No, ošulit, no, slyšel jsi správně. Co to je za vyjebávačku tady? Hned první, no ano, děkuju, Strajku, já děkuju pěkně. Ale až teďka nevyklidu na tu pitomou gravitaci, vole, já teďka tam nevystříknu, no. Prosím tě, buď rád, že máš gravitaci. Prasík má bílé podsvícení. No jo. Ano, já už zkoušel dát tvoje podfuky, ty vole, na auto, že? Já ti brzo převedu můj podfuk. Píšu se. Já, ofuky, vole, že podfuky na auto. Počkej, Strajku, tobě fouká auto. Jasně, jo. Můžeš to použít jako vysavač? Ano. Na policajty normálně dojde za policajtem a řekne, pane policisto, toto auto je jeden velký podfuk. Udělej to Koríkovi, tě střelí do nohy a pak tě zatkne. No a ten teďka říká, že jde na tu zkoušku, že je velice optimisticky naladěn, už tam dva lidi prej vyhodí. Tak. No to se ne! Ach jo! Tedy jsi váš první tu už to dal? Já. Vampé! Ty sračku. Jaký Wolfe? Vlastně. Víš co? Děkuju ti za podporu, ale celé na hovno. Ty čo? Pojď sem. Do také ty hajzel. Ty hajzel bolševická. Řekněte mě někdo, kolik strouku má Wolf. 8. Ty máš 10. To ne, já vidím. Normálním golfu, normálním. Jsem mohl hrát Resident Evil. Mohl jsem tam teďka zápasit se Strajdou Strajkem. Co mě tam vítá do rodiny. Welcome to the family, son. Celou výplatu dáš mamince, vole, a zbytek budeš rekt, vole. Tak, piča, vítej. Ty jsi řekl, ne, já nechci. Pěkný to má, a umřel jsi, vole, no. 6, 8, 14. No právě, na díky tomu, když řekneš hned, tak tam je ten boss fight samozřejmě, že jo? Vítej na golfovém hřišti, synku. Vítej mezi námi, synku, Akbar. Skoro najde, no. Tohle je easy, to je jako pačinko. Hráli jste někdy pačinko? Byli jste někdy v Japonsku, Willemry? Ne. Co bych dělal v Japonsku, vole? Já jsem Strajku hral, třeba šel obdivovat místní agrikulturu, architekturu. Tome, já nevím, co zkoušel bych harakiri třeba, ne? Nevím, co je to pačinko, ale jedl jsem pečinku. Ta byla moc dobrá, pečinku si dám rád, děkuji. Já s tebou udělám brzo pečinku. A taky na hlavě nosím rád pěšinku, to je velice pěkné. A Strajk má plešinku. Vampíru, máš o jeden to? Vampíru, vole, to ti pokazil. Kurva, který kokodon je vzduchl, ty čuráku, zasraný, vole. 8 a 12 není odmah. Tohle je zatracený bullshit. Ne, ne, jako já chápu, ale prožívá do toho orgazmy na hlas, jako to není slušné, víš o tom, jo. Ne, on se tam zakousnul do vlastní ruky, on už má hlad, víš. Poši, to je úplně na píkat. Jo, protože to tam je skosený, nějaký idiot to zkosil. Jaký kaplický, že jo, to architektoval. Poši, ale tak to je konec, vole. Och, danke. Wolfe, užij si tvoje utrpení. Enjoy your rape, you bitch. Wolfe, jak se ti líbí tady v nočním lesíku? Mrdat. Tomu se říká protest. Tak a to je konec. Máš tady pod houbiče. Problém je, že jelikož žiješ v reálném světě, tak ti to akorát přidá strouk a k ničemu to nepovede. Právě, jo. Vítej v realitě, synku. This is Sparta, prasíku. Ne. Tohle to už je normální golf, víte o tom, že tady 12 bys fakt nemá. Strajku, takhle to u tebe vypadá za baráčkem, že jo, když jdeš v noci na procházku. Jasně. Ten poslední na zahrádce, ty jo. Já jsem si myslel, no. Ty prosím tě, on nemá volnost, on má 8 večer večerku, vole, fakov, jako takže. Ale má tam taky houbičky, takže. No tak to nemá, to mamka poklidila, že to je. Ne! Já nechci tady do pytle na kompost. A Peme, kde mě tam zhodí? Kdo do mě drknul? Strajku, jsi synem já smrti. Já ne, hochu, sorry. Kompe, já tě zapiju. Tím směrem. Všichni jste synové smrti. Přijdou si pro vás 4 jezdci apokalypsy. No, jo, Jirka z jeho Felicii. Bohuslav, Oldřich, Zeman. Nice. Já ti řeknu proč, protože Bůh je veliký. Vezma. To je v píči, vole, jmena. Vozva, takové... ty nemáš dělat tady kroužky kolem toho, ty máš jít do té děury.
Jo, do Jory mám, povídej mě to Miku, to jak mám jít do Jory, prosím, těla mě rabličkovi to vysvětlí oh, konečně. Oh, tak já můžu hodit na Steam Guide, tutoriál, není problém. Ono, Neku, spadni na své místo. Krok jedna, najdeme Minku. Fuck off, boy, fuck off. Ty, ty pičo, oh, dobře vampíři, že? Ahoj, vampíři. Čau, opa. Ahoj, to Miku. Ty super zmaten, kam dál, tyjo, kam dál? Ty čupka. Tome, buď tak hodnej a trv mě. Trhni si, vampet. Ale trefil jsem Wolfika, abych ho spozdil. To čím jíš, viď? To čím jíš, chlapče? Jo, jdu na tebe, jdeš. Oho, děkuju. Moc to nepomohlo, tak já to zkusím ještě. Oh, mm. To je kulečník nebo golf? Wolfe, jelikož žiješ ve světě houbiček, tak to může být, co chceš, aby to bylo. Ahoj, jména. Get the fuck out. Ne! Ne! To je další strike minus pro mě, tyjo, děvko. Děvko! A teď odpalaš na hovoru. Ty děvko! Přívalo, vole! A ještě to mine! Tak hezky společně. I will see you, I will see you in hell, vole. Ano. Ne, toto nesnáším, tady tuto část. Vždyť jsi hrál jedno. Tak já jsem na startu, dobré, no. GG, vole, no, vir fakt. Ty to je strajku kratoučké. Já jak nemůžu za to, že jste tady s minulým s vampem minuli tu jamku asi 20krát. Já ho no, to není zase tak těžký. O, Wolfe, ty seš pod melím, políbíme se. Vampíru, vampíru, pojď. Vampíru, ty klempíru. Klempíru, správně. Je to ten první, jako víš co. Vyhráli jsme ho. Jenom o jeden bod, hochu, jenom o jeden bod. Vampé, pokud jsem dobře viděl, tak ty máš 27, když to Wolf má 53 a 53 je větší číslo, jo, takže moc se jako nevyskakuje. Co to je za mrtko, me, hoši, pojď ti píchej mě ty kundu, ach. A Wolfé nahoře už, to si děláš se mnou. Já jsem to dal, hoši, no, GG. Nechceš mě taky dát? Jo, pojď. On ti rád dá. Jsem tam na 3. Říkáš na 3, jo? Jo. Jo. No. Ne, ryk! Fuck my life. Tam je točíš uprostřed z ohly toho, takže tam vědeš. Tým vulkánu. Je tam něco z ohlýho strajku. No, tebe to vyhodilo. Plak, plak. Jsem myslel, že se stane. Já taky jsem myslel, že se netrefím, já to bych asi nadával zprostě. Tak když. Ne. Jaký byl dobrý strajku, levej? Žádnej, dojede do prostřed, dojede do prvna. Sakra. Jo, tady se ti no, to tak. Taky snaží vlastně ušulit. Jo. Hoši, lol, to mě po... Vůbec na to kápnu, no. Proč? Narážáš, ty děvko. Já jsem stál na místě, ty jsi do mě vrazil, dětku, jedna plesnivá. Ne. No, bezva. Dobře ti tak, strajku, kdo jinýmu jámu kopá, ten je u něj na brigádě. To je hrubý, vole. Strajku! You motherfucker! Já jdu do lesíka daleko od vás. Rage hard, bo, rage hard. To je ono, boy. A teď nevím. Já... Dolů? Aha, do... ne, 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 dopředu rozhodně ne. Mene, když napíšeš, mene, když napíšeš APM munici do prdele do Google, tak ti to najde česnek mach, no, kupinu. Vezva. No to je. Hezky, GG, sak my cock, vole, no. Jmena, následoval jsem tě a skončil jsem kvůli tomu v Pikachu někde, takže paráda, no. Chodili jste na koupalištích na kluzavky? Jesus fucking, jo, já to miluju. Kolik? 3? Ne. Jo! No, dal jsem to na 3, no. Běž do prdele, vole. Wolfe, kam plaveš? To je ta bystřička za strajkým barákem. Yeah. Strajku, já vím, že už je pozdě, ale to bude dobrý. Ale seru ti na pozdě. Řekla babička. Wolfe, teďka musíš a do té vody. A kopla barunku do jámy prdělové. Wolfe, musíš do té vody. Ona tě teleportuje přímo do jámy. Dobře, ne. Nevěříš mu nic, že? Fává, no vůbec, co jedeš toho. Prostě, ty máš moc na golf, tyjo.
jména, prosím? 69, na číslo má dobré. Chlapci, já jsem hrál golf na prvním počítaču, když jste byli ještě v gulách, vole, u tatínka. Ano, povídaj mi o tom, prasíku, jen mi povídaj o tom tvém. Na počky, o čem, o tatínkových gulách, nebo o tom, jak jsem hrál golf, jako? O tom, jak jsi hrál golf v tatínkových gulách. Ježiši, tak teď jsi mě vypekl. Já tě vypeču brzo. Už jsme se bavili o té pečínce. Hoši, Prejsu Eagle napsalo mě tu uprank, kde z DMGčka na Eagle. Já jsem globální golfista. Vám pěžu věď, děkuji, vole. Nech mě na pokoju. Já jsem hral Vertigo momentálně. Jo, C4 si dal na hlavu a skočil z paneláku, jo. Ty... A pánové, tady to bude zajímavé, boys. Rekt, bez vole. Hotovo, NASCAR, vyhrál jsem závod, jsem nejlepší, jste všichni sráči. Fuck off, you son of a bitch. Jo, par je tam, zahytám. Ale kdokoliv prohraje tady tu hru, tak bude za ostatní po dobu 3 let platit daně, jo? No, to těžko. Automaticky, ať prohraje kdokoliv, tak je bude platit strike. No přesně, to je prostě, bude. Sakra, já jsem tak třetí, možná bych to neměl pokoušet. Tak vampírku, povedaj mi, jako to jde. A kedy to pojde, ty píče? A kedy to pojde, píč? Hold in one, tak to jde. Ne. Wolfe, ukážeš mi tvýho drevokocura? Já toho stráka nakopu do toho drevokocura, vole, mě tam Vírek chtěl dořítí, vole, po cestě. Ano, dík mena, díky, fakt to pravdu. Podruhé. Jako dvakrát po sobě mě Vírek chtěl do prdele, vole, to je krása, fakt. No, střel do toho, nice. No, no, hezký no. No. Fuck. Ticho! Kdo jinému, já mu kopal, sam do ní zaučí. Nesmějte se blbým lidem, sakra! Sakra! S váma nebudu kamarádi, tyjo, si koupím nový kamarády. Ach jo. Sell out. No ne, víš co, já se nechám importovat z Ruska. Jak jsou takový ty nevěsty na objednávku. Na vampíre, no, jsme se neviděli, jo. Víš, co tam děláte v tom strajkově barelu? Ne, jsem, ne. Prosím. Dej si se mnou lahodnou Coca-Colu. Ježišmarja, to bych si radši narval do... Ale my jsme teďka vyžrali, ty vole, u Jane flašku whisky a taky celou Coca-Colu k tomu. A pak jsme se ožrali, ty vole, váleli po zemi a dělali jsme andělíčky a stavili sněhuláky. Mhm. Byla sranda, ty vole. V červnu. Jo? Proč ne, ty vole, kokain je mocná zbraň. Kokain, dali když jsem jedinou sám. Když Morán nepřijde k Mohamedovi, tak kokain nebyl kvalitní. Tak přesně. Tak to z mě dostal. Ne, Wolfovi jsem nechtěl. Tady každý jde úplně jinou cestou. Tou cestou. Tím na svou hodně. Rajkovi měl bych se... Da, mě na sudu mě drbeš, vole, jsi posral, ne? Aha, já hraju, já jsem myslel, že spektrál. Posral, ne, na sob. Strajkovi tady nepomáháme, vole, no do piče, vole, GG, fuck me. Fuck your life, bro. Běž a ucvrnkni si. Běž a poser mě, vole, dořítí už, fakt aj. Jména, vole, G... D-O-double-G, vole. Fuck my life, tyjo. No to v pořádku, fuck jména, my může... life, it's now or never. Get wrecked my life, wrecked. Shrek. No na to jenom, že wrecknu ty až ani nevíš jak moc, takže v pohodě, jako. Shrek it, ne, to je to, bro. Taky koukám, strajku, že jsme na stejný notě oba tady, co? Jo. Jak jsi to udělal? Kolik? Tell me! 3,5. To střílí ze spoda. Vampé, já ti jednu takovou brzo asi střelím, jestli nepřestaneš. Je to tam, boj! Ale tak krásných 11, možná 12. Fuck off, you bitch, fuck off. Čistě to. Já mám 50 vteřin, že jo, já se tady můžu protáhnout hezky. Dojď, bro, rektit. Pojď to, Míku, to dáš, mi ti nikdo nevěříme, posereš. Jenom zlehka, ne, je to tam. 66, 86 za 92. Wolf jako jediný zase trhá partu. No a teď kam jako, pamatuje si to někdo dohrál. No, do kapu. Dívejme na hop, jebat tě do prd... Špatnýho kap, Tome. Jebám tu hru do prdele, dudlaj, fap, ty pičo, ach jo. Ne, voda, fuck my life. Samá voda, mein Leben, vole, kok. Mein Leben, mein Leben. Ty blbečku! Pravě je to špatný, ne, předpokládám. Pravě je to správný. Správný. Tím směrem, tím cestou, židákem už... Ne cestou, za mým sexy golfistou. Já jsem úplně rekt. Wolfe, kam litáš? Já ani nevím, vole, sorry, jako... Dej trojku, ať tu střižku jenom přejedeš. Za koho golfujete? Já za Spojený arabské Emiráty.
Já to celou dobu střílám úplně kam si grandom a mám střelu. Bofe, za koho golfuješ? Já golfuju za Českou republiku, za Moravu přesně řečeno. Hipster. Pane moderátore. Dopředu to nefunguje dobře. Strajku! Nechceš nám něco povědět o tvý orientaci tím pádem? Get-rekt, vampíre, get-rekt. Strajku, jsi pomalej, přidej, my ti utečem. Fuck off, boys, fuck off. Ahoj. Hello there, boys. Akbar, boys. I am the only one. My se ještě kutálíme, víš? I am the only motherfucker, vole. Tak už se dokutálej, ty píčo. Děkuji, vole. Já tohle udělá i z vašich dětí zasrané zmrdý, vole. Ano, Tomíku, děkuji ty. No, no, bez vaty, a jenom zpátky, vole. Žijíme, ano. A stoupám zpátky a plítvám řádky, co řvou, že ten golf nikdy nedohrajou. Jen tři díry z bílýho kamení. Ano, mena, pojď. Proč? Get wrecked. Get wrecked, bro. Get wrecked, co no? Dobře, vole. Synům dáš to, nedáš to, okej. Okay. I love ass, pap. Jinak se fupuje S, tell me. Poslední kolo, pánové, nebraň teda ještě tak za každou cenu. Ježiš, to je tady ten horazný bullshit. To je v pohodě, já ani nevím kam... Tak. Nikdo mu to neříkejte, ať mám aspoň nějakou výhodu. Oh, na dva. Ne! Já jsem ty byl kurvo, smeten. Zasraná. Já jsem tě smetl, Tome. Fuck you. Ne! Tome, a dajt. Já chci na houbičku. Ať si to smete dolů. Já chci na houbičku. Křemena vochomůrka. Dýfáne, hoch. Alpe letí. Ne, ne, ty mrč. Ach jo. Tahle hra vypadá lehce, ale v realitě to je sakramensky těžký, čověče. Ty píčo, tak toto kamaráde, vole, to i moje perko je z toho malé, vole. Ono to úplně láká to tam na tu silou, abys tam něco nechnej za sebou, a že to... Já si to tam vampíre narvu takovou silou, vole, zdrcujícím proti útok. Já mám 3-3-2 poslední kola. Ofe, platíš daně! Toši, good half. Good half. Good trick. Oši, nevím jak vy, ale bych to už dneska...